pátek 13. ledna okolo 14. hodiny museli hasiči vyjíždět k úniku nebezpečné látky na nádraží ve Studénce. Z jednoho z železničních vagónů začal unikat benzol, což je hořlavá a zdraví škodlivá kapalina. Na místě zasahovali 4 hasičské jednotky. Ze začátku jsme vlastně provedli prvotní zachycení té látky, která unikala. Poté jsme si natáhli nějaké protipožární opatření. V momentální chvíli máme únik téměř účastněn. Provoz na páteřní trati musel být na chvíli zastaven. Okolo 3. hodiny byla trať částečně zprovozněna. Podle dostupných informací nedošlo k žádné újmě na zdraví. V tuto chvíli je 3:45 odpoledne a hasiči stále ještě zasahují. Vlaky nabírali zpoždění v řádech desítek minut.